ukážu vám kousek Titaniku. V tomto demo je to popravdě, je to lež, nebo je to vymyšlený a je to vůbec reálný, jakože je to hra, nebo co to bude, je to prostě jenom demo, a nebo je to jenom, abyste se podívali do hlubin Titaniku. Takže jdeme na to. Pojďme se podívat do hlubin. Je to dělaný realisticky vlastně podle původního Titaniku, podle plánu. A možná, že tady dole, nalevo, budete mít, co tady v tomhle demo, v téhle dvojce, a můžete všechno dělat a nedělat. Samozřejmě hudbu mám vypnutou, tady máme nějaký ty, jo. Vítejte, bla bla bla, můžeme zmáčknout Ičko. Ale to nic nedělá. Jo, takže ty prezenty vlastně zmizej. Máme další informace, A, B, C, D, a E. Jo, to jsou výtahy. To bych řekl, že nejsou zpracovaný, můžeme samozřejmě běhat, podívat se dolů, do nižších palub. Kabiny vlastně obyčejných lidí. Skákat tady nejde. A co bych vám k tomu ještě řekl, no prostě se dívejte, já mezi tím tady budu procházet a šmejdit. To já chci dovnitř. Tady jsem byl, tady máme nějaký ty Paulina Gibsonová, Dorothy Gibsonová, to byly dcery teda. Sestry. Možná, že to byly i dcery. Já už si o Titaniku nepamatuju vůbec nic. Tady je. Všechno mám nastavený na plný detaily, akorát, že vy to možná uvidíte míň. Pak je ještě třetí demo. Všechno si to můžete zahrát sami. Počkáte, já jsem byl dole. Tady je ještě jedno podlaží. Vlastně ne, podlaží. Vypadá to, jako kdybych se procházel fakt v baráku, jo. Takže, paluba F. O. Tohle, že nebyl přepich. Jo, mechanici. Tady spali mechanici, teda. To je luxus. Já bych chtěl vědět, kde spali obyčejní lidi. Zamčeno? Ne, ne. Je tam nějaká podprsenka? Není. No, neva. Pokračujeme dál. Tady se dá ještě jít. Elektrická místnost. No. Nebo tak nějak bych to jakože pochopil. Tam je to zavřený. Co na těch dveřích ještě je? Jaký šmouhy. Jsou odlesky. Jako nevím. Tohle možná jsou dlaždičky. Jo, jsou. Už jsem chtěl říct, proč se to leskne, když to je normální, jakože to. Jdeme nahoru, nebo tady ještě něco je. Ooo. Koupelna. Asistenční místnost stewardu. Tohle nevím. Záchod? Stewardky! Další koupelna. Takže, tohle bude ženská koupelna. Tohle bude pokoj pro stewardky. Tohle je... Tady je hajzlík. To je jedno. Víte, co jsem zhruba. A tohle je pánská, ne? A vypadá to hodně realisticky, když přijdu i ty škrábance. A není to... Počkat... Frostbite, jo, už jsem si vzpomněl. Není to Frostbite. Sice některé z věcí by mohly být ještě vyhlazenější, jo. Ale jinak jakože to jede. Užívám si to. Tak, tam jsme byli, nebo nebyli.
musíme to procourat celý, pokud možno, že jo. Ten Titanic je strašně velký, jo, tady jsem byl. Tady jsem byl taky. Jak dvě fotbalové hřiště, nebo kolik to je? Nebo bylo? Samozřejmě, že se to dá všelijak tady obcházet. Ty cedule asi schodím dolů. Bčkem. Nebo Ičkem, vlastně to informace. Tak jsme na začátku a pokračujeme z paluby D. Paluba D, jo, říkám to správně. Pokračujeme do paluby. Kolik to tam bylo? A, B, C, D, E, asi E. Paluba E. O, jdeme kouknout. Hej, teď to vypadalo takhle, když jsem se díval. Toto bude asi... Jo, to je recepce. Tak to vypadalo, jak když můžu nakouknout do kuchyně. A tady ta kuchyň někde bude, ale... samozřejmě... Paluba B. Jo. Tady bude co? Tam bude taneční sál, já to nevím přesně. Já jsem nikdy na Titaniku naštěstí nebyl. Mimo provoz. O. Co to tady mají? Pátek 12. apríl 1912. Tento den. Dnešní den běž. Jo. Asi jaký je. Asi jaký tam bylo počasí. Sochy jsou taky pěkný a ono celkově na tom Titaniku to bylo. Tady bude na stage nějaký. O, vzpomínáte, to bylo v Titaniku, myslím, zmíněný, že tady vlastně mohli tancovat nebo něco takového. Baletit. Ale já bych se chtěl podívat do toho druhého. A nic není. Tak půjdeme ještě o patro vejš, z Bčka na Ačko, na palubu A. Možná, že se nedostaneme. Tak jo, tohle by bylo všechno. Prohlídka po Titaniku, Maser.cz na Titaniku v roce 2017. A příště se podíváme, pokud bude zájem, tak se podíváme. Já vím, že dneska mečím, jsem nervózní. A ještě, příště se podíváme na to demo 3, tam už je možný, že vylezeme i ven před plavbou. Ještě abych nezapomněl, tak se omlouvám, když jsem testoval stream a kvalitu, aby to všechno běželo úplně v pořádku a v co nejlepší kvalitě. Tak jsem si omylem vymazal XCOM a dva díly Get Evenu, takže dneska to tam bude, ono už to tam vlastně je uploadnutý. Možná pokud to stihnu, tak to dneska uploadnu i tady ten Titanic. Takže čau lidi a díky. Pokud chcete, dejte odběr, like, všechno je dobrovolný a hlavně dívejte se. A nepřeskakujte reklamy. To je jediný přínos, co já dostávám těch pár pencí, nebo jak by se to dalo. Ono toho moc není. Když jsou streamy, tak můžete dát i donate nebo sub. Sub potěší víc. Tak ahoj. Teď už je to všechno.